Dobrý, ahoj, já tady točím teďka jako daily vlog, tady to máte a teď jsme na stavebním veletrhu Brno 2018. Je tady se mnou Peťa. Ahoj. Pozdrav do videa. Dár. No, on tady hraje PUBG. Dá jsem řeč s Akem a s Aidem. A je jako moc lidí tu je. Moc lidí, jsme tu na Kanafestu. V zasedačce čekáme, co se bude dít. A jo. Jak to jde? Kámo, ty jsi inačí. No. Tady mám chainy za 500 tisíc. YouTube money. Není to spolupráce. Opakuju, není to spolupráce. Jo, není. A to je důležitý, ne? A tak, no. Tady. Tak já se vám ohlásím potom. Zatím ahoj. Ahoj.